Nerči, otevři mi, Nerči, otevři mi. Vaření z Nerdi! Co dneska udělám? Budou to bramborové krokety. Mám tady 6-7. To si děláš prdel? A potom nechytí z masa. Máme červené a máme obyčejné žluté, jak je normální. To je něco jak bílý. Podle se budu dát, vole. Kámo, rudí prostě, kámo. Skurvený komuničky, kámo. Zakázaný od tohohle. To je od ruku, Ještě, že nejsem komouš. Že Tomáši! Tomáš, já ho udám. Hele, ono tam je i loupátku na brambory, jenom já ho nepoužívám. Ty nemůžeš loupat, kamo. Uloupeš ty. Nasrat. Takže ahoj, Ale že tam máte vinofol, co otvírá, víš, alkoholice skurvený. já mám mokré ruce, kámo. Jsme si utří, ne, vole, si utří. A ne o mě, vole. Wow, jo, to jsou ty skilly z mekáče, představ si, že to jsou hranolky, kámo, z mekáče. Zaměstnanec měsíce jsem byl. Fakt, tam prdel nebyl, ale... Dívejte, já vám ukážu takovou věc, co se stalo. Prostě to samo. Prostě děláte hovno, je to jasně, prostě děláte hovno. A to samo. Tak má můžu zakládat, neměl. Drž piču, ty sráči, drž piču. Necháš tě vařit. To nedopadlo dobře. Ale proč to už nemáš hotový? Časy, nestíhám! Kámo, to vím, slepit sám na pičo. No to je slepice. Ale my nemáme slepice. To se najednou tvým má. Když je to skrytý jabko. Prostě čím menší, tím je to prostě horší. Střih! Máš herun, co? Na! Dominik herun, tak jo, počkej. Prkínko. Now without, kámo, fucking potato. A ještě, kámo, mám tady cool věc, kterou mi dala moje holka. Jo. Dáte proč solím tu vodu, tak jako nevím. Chápeš ten styl? Já nevím ani proč to krájím, jo, rád. No, taky uděj všichni. Postříkal jsme, kámo, horkou vzduchnou fritézu, bro. Part 2, maso. Jsme za ním pak přijeli, že Jasně, a potom ho otravili, že, vole. Někdo mi napsal. To byla tvoje máma. Zatím v klidu. Je to v klidu. Ne, půjdeme k Vietnamu, takže Dobrý, to ty zvuky, kámo. Ty zvuky jsou... Kámo, krokety dělám už 30 let. Nikdy jsem nedělal nic jiného, kámo, než krokety. Kámo, jím jenom krokety a vím, jak se dělají krokety. By the way, dělám poprvé krokety. To je, vole. Ty víš co... Tak můj táta. Kam už koukáš, říkám do prdele. Víš co, řekni mi nějaký model dnešního dne. Když má někdo jinou barvu než bílou, tak je zlej. Ukaž to ještě jednou. Ježiši Kriste. Promíchej to, schválně, co se stane. Při takovým monstru do prdele. Tohleto je Pripyat s Černobylem dohromady. To ský povede.
A už to nevypadá tak hrozně, když jsem to měl. Já jsem se dostal. Tak já to zacenzuruju. Kamu ty jsi udělal hovno s bramborama, v tomu. Nejhůř z toho bude jen kašička. Já to už byla chvíli, prostě kaše. Bramborový perní. Wow, máme to lidi, o můj bože, plecha. Ne, ale actual, dívej, jak když vezmu lžičku a udělám tohle. Tohle je tebe kroketa, jo. Taková extra large. Tak vojáci ve Star Wars, jo. Mě zajímalo, jaký pivo voní hezky, ale chutná na hovno. Ty praní. Tak. Ale dám trošku medu. Aby to ochutilo. Lodině tu vyndali, ne? Jo, to tak to. Jdem tu vyndat, jo. Ale vypadá to hrozně, ale já věřím, že to bude chutnat dobře. Dnešního vole večera. Kuřecí masíčko, které je smažené na másle a ještě s medem, takže vidíme ten krásně karamelizovaný med. Můžeme se ho rozkrojit. Ano. Vidíme, že je úplně úžasně kámo vysmažená. 100% legit bramborové krokety, trust. Takže ty si rozkrojíme taky. Vypadají dobře. Samozřejmě tatarka. Čili omáčka. Actual. To je fakt dobrý. Ne, to je výborný. Asi nejvíc, kámo, to zachraňuje to maso samozřejmě. To je top 10 těch maso, který dělám. Ono to není špatný, protože ono má takovou lehkou kurčičku a potom je to měkkou úplně. A ještě jak je na tom ta himalajská sůl, 10 z 10. Jako legit 10 z 10, kámo, jídlo. Takže tohle je konec toho videa, doufám, že jste se nezabili a dokoukli až sem, budeme rádi za like a odběr, příště si radši kupte kupované krokety, prosím, fakt ušetříte si nervy a čas a užívejte života a zas někdy příště a jako poděkování vám dám reálný fakt o Tomášovi budoucnosti, enjoy. A já teďka právě jsem na pracáku, ne vole. No jsem jako zaevidovaný. Gramotnej jsem slyšel. Gramotnej jsem, no. No mě vždycky zbyde za ten měsíc. Kolik ti zbyde? Ty vole, minule mi zbylo kilo třeba. Jsem si chtěl koupit cigára, oni už nestojí 100, jsem si koupil tabák.